Jak se vede lidi, vítejte u třetí části My Career modu Let's Play WB2K16. Dneska budeme opět pokračovat, jak už jsem říkal. A máme tu hned další zápas, já proti Fandangovi. Já doufám, že to nebude stejně těžký jako ten první zápas, protože jako jsem docela dost dobře dostal. Výborně. Na to. Modlím se. Tak. Plotin versus Fandango. Těž se, no. Já doufám, že to bude lehký, no. Než minule, protože jako... minule jsem skoro tam nic neudělal, takže... Ale dal jsem to na 5 hvězdíček, což bylo super. Tyler Breeze, jo. Asi má záruk na mě. Really? Jasně, že jo. You can bet every superstar on the roster is crowded around the monitors in the back to see which one of these guys comes out victorious. Oh, wait, nice reversal. He's inflicting some serious line rules. Kámo. Really? Really? Já budem klouzlajnem on tohle normálně jako vykryje. No jasně, že jo. Už to zase začíná, už to normálně jako tohle už je i na zmý úroveň. On mě ani nenechá, abych ho trefil, jako vážně, vážně. He's too good inside the ring to be out on the floor for long. I don't agree with you, Kang. I'm not sure if we've ever seen a superstar more graceful jumping from the top rope than Fandango. But kdo vymyslel ten systém, že nemůžu se bránit, pokud tamto dole nemám plný, tak to je jako fakt totální idiot. Kdo to vymyslel? Protože jako tady nic nemůžu dělat teď. Ty krávo. Jo no, a to jsem se na My Career mod fakt těšil, ale jak je vidět, tak to je totální bullshit. Sends a message in itself to your opponents. Fandango's leg drop from the top rope spells the beginning of the end for opponents. And if that's all, they should consider themselves lucky. Michael, the height and the impact of Fandango's top rope leg drop is incredible. It's another reason why Fandango's opponents need to watch their step, or he's gonna dance straight to victory. Wow! He's pressing all the right buttons down. Sakra, měl jsem jít trošku dál, bylo by to. OK, jasně, no jo, jasně, že jo. No hurá.
Konečně jsem ho sundal, díky bohu. Sakra, těsně vedle. Kdybych šel od něj dál, tak jako bylo by to v klidu. There's nothing wrong here. He can talk as much as he wants. If the guy in the ring gets distracted by it, that's the problem, not his. Well, this spells trouble right here. Warm up the buses. This one's over. Wow, that was a wild strike. Talk about the target. Yeah, it looked like it was completely out of desperation. Nevšímej si ho, Hergo. Tvi tě jenom otravuje. Each of these competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other. Well, that's a strategy you have to always have in the back of your head, makes the couple. One, two. Now, who does a methodical pace benefit? Já jsem šel k němu blízko, fakt že jo. Dominating competitor takes his time. It gives everybody shoulders down. That back is in dire straits right now. Now, wow, just a dominating. Really? Really? I think we can see tiny bullshit. Punishment inflicted here. Fandango's always created. The master of dance also creates new forms of punishment for his opponents. Ty půjdeš. With his enziguri, roundhouse kicks, and Russian leg sweep. Or he can slug it out with looming right. Oh boy, the flying wheel kick is going to put an end to the festivities real quick here. Fandango's got this. Yeah, he'll be dancing all over town tonight. Victorious. Would be, huh? Today, too fast. Belly to belly, Schmeide. Sakra, nemám sílu. Štěstí, že mám ty tvrdší údery, protože jinak bych to fakt nedával. Skvělý. A victory is simply not enough. Well, whether you like Fandango or not, his smooth moves in the ring have made him one of WWE's top superstars. Tak, to je vrti. No mercy. Fandango loves dancing all over his opponents. I'm not sure if he knows where he gets some air. Here, what a leg drop for Fandango. We've never seen such grace and magnificence come off the top rope. Prohrál jsem, skvělý, no. Není to lehký, vůbec to není lehký, vůbec. Jo, tebe příště sundám. Jo, dobrý, pryč, no, konečně. And it looks to me like our winner is already thinking about the next match. Always. Okay. První prohraný zápas v NXT. Welcome back to the show. This is my guest tonight. Jsem zase hostem. Bacha na to. Let's talk about Tyler Breeze. How do you feel about him ambushing you tonight during your own match? Jak jsi cítil, když tě provokoval, no? This isn't the first time I've been through this. If he wants a match, I'm happy to oblige. Let's do this in the ring, one on one, and see who is the better man. Or is that way above his expectations? Ještě něco mi chceš říct? Nebylo to všechno taky zase? There you have it. Back to you guys. To bylo fakt rychlý. Ah, Rebecca, your face, klasicky. Já už to nebudu řešit, že budu
prohrávat a dostávat stejně jako... nic, no. Stejně si to časem nějak zlepší, až budu silnější, no, ale teď jako... Já mám prostě sílu a zkušenosti, no. Tak proto teď dostávám... You don't say... Se... Jo, dobrý. Akorát jsme to dávali. Takže... proti Tyleru Breezovi. Atributy... Aha, tak to bylo nějaký rychlý. Para pa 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 pa. Full escape mission. Co si můžu zlepšit? No. Když to jde, tak si to prostě vylepším takhle. Accept, nazdar. Máme skoro 70, což je super, no. Popularita 170, hezký jsem face, ano, výborně. Takže jdeme na to, no, ještě se podívám na rating. Jsem furt na dátym. Takže doufám, že porazím to, tu kráčející imitaci Dolfa Zigglera. Tak. Suplexity. No cash by jako. Po tomhle let's play si opravím svůj ten moveset. A asi si tam dám samý suplexy. No, aby to bylo pak víc zajímavější. Let's just call it for what it is, an all-out brawl. This match is not an impressive display of holds. This is a war. A war where two men are going to attempt to tear each other. Jo, hned mě sundá, no jasně. And King, we have a front row seat. You see it all in WWE, biting, scratching, and punching like right there. Those are all the moves you used on me in our WrestleMania match, Cole. Definitely looking confident in this one-on-one environment. That's a good sign. He's really taking over this match now. A šup za sebe. Ne, powerbomb. Pěkně, pěkně, výborně. Sakra, no. To se mi vymstilo teď. Like he's in no man's land here. He needs to be able to put things back together here. Michael, this is a dangerous position to be in. Dokud můžu, tak ho chci oslabit. A mít co nejrychlejší. Getting his attention with a vicious strike. A mít co nejrychlejší právě že signature. Beauty shot. We've seen it flatten some big names so far, including Hideo Itami, Sami Zayn, and Sakra. Xavier Woods. Hey, it's a heel to the temple, and of course it's going to flatten those guys. Haha, get wrecked. Výborně, díky bože. Co ty srabe? Wasn't even close. So that's what it's like being so far off the mark. How's that? Out of nowhere. Whoa,
Jdem na to. Nechtěl bych. Se nám ještě podívám, proč se to match options. Special. Teď já nevím, co je to za zápas. Jo, počítá tam, takže je to normální single match. Tady to je trošku naberu momenta, ale to. So much history here in Baltimore. In fact, it was in this city that superstar Billy Graham defeated Bruno Sammartino for the double. That's it. He's done. Get wrecked. Dangerous. No kidding. German suplex. Vítej v Suplex City. Nobody home there. Nobody home. Cole, that looked like the house has been empty for months. Sakra, jsem to nevykryl, no. Zase, OK. Kdybych mohl, tak bych aspoň chtěl mít víc těch na to obránění. Sakra. With this kind of attack, you have to wonder just how much longer they can compete in this match. Yeah, I completely agree. The way things are going in there, I'd say not much longer. My gosh, this is a beating. Aspoň na ty čtyři hvězdy, aby to šlo. Uvidíme, uvidíme. Chvilku počkám, až tam budu mít aspoň dva. Ty. Stone Cold Steve Austin, pěkně protáhnutí krku. Kdybych měl už dva. Super, mám signature. Už se to blíží, už se to pomaličku blíží. OK. Is he still conscious? Man, that looked bad. Turning it around, it's Tyler Breeze with the reversal. Quick pin. Hey, is this it? It may be. Si dozvěříš, hochu. Si dozvěříš. Oh, out of nowhere. Not looking to put an end to this one. Cože? To je můj druhej? Signager, OK, jako no problém. Powerbomb, šmejde. This is a wreck. He's moving like an uncaged animal. No lie, he's wild in there. This guy's just too strong. Tak a letíš. Uuu, krása. Both of these competitors have so much resolve. It's going to take a minor miracle to keep one of them down. Ten už se pomalu nezvedne. This match has taken so much out of this guy. He's not gonna give up, but man. Já jsem ho pěkně zrakl, no ale i mě dal jako párkrát. Už mám
pomaličku tři sloty plný, což je super. Sakra, to nějak nevyšlo. Man, oh man, did he take a wild swing with that one? You're right, that was wild indeed. Good thing we're over here. Mám sílu, sakra. Dělej! Oh my, look at this! End of story, this one's over. Oh, there it is, what a maneuver. That's how you put away an opponent. I love it. He thinks he has... Proč tu mám ještě 94%? Výborně! Čtyřhvězdičkový zápas, výborně, jaj! Doufám, že stihneme ještě jeden. Asi jo, to dáme. Nechám tam ten replay a pak si z něj vyberu nějaký ten obrázek pro své video. Jo, třeba tenhle. Uvidíme ještě. Relation checks face, jasně. Prideful, jsem pyšnej na sebe, že jo, yeah. Kolik máme teď? Bylo dobrý, jasně. Se tady podíváme, kolik jsme dostali těch SPček, protože kdyby nám dávali víc, tak bychom byli čím dál víc silnější, což zrovna teď potřebujeme. Proto jsme teď v NXT, abychom se učili. Žádný rozhovor? O, jsem stoupil, paráda, super. Už se těším, až budu na prvním místě. Ale to trochu potrvá. No, chvilku to potrvá, no. Jaký rozhovor? Ne? Nic? Simulace. A jdem dál. Titus O'Neil? OK. Kolik máme? 232. No, jde to. Bych potřeboval sílu, no, spíš. Pinfall. Technical submission. Strike. Ano. Objective. To mám skoro všechno na 60, což je super. Running offensive, jo. To jsem taky potřeboval. 71, super. Sakra, ten PlayStation fakt nějak učí. Jaj. Tak. To bude brzy všechno. Pop. Žádný mesečka, super. OK. Tak jo, Joši, jdeme na to, ale mám taky pocit, že tady spíš dostanu na zadek od Tituse. Jdem na to. Tak jsem zvědav. Ale rád bych ho poradil. Rád. By mě to aspoň trošku posunulo nahoru. Zase, opět. Tak jak. To je šmej, ty vole. Jo, no, jsem si říkal, proč jako... Proč tam byla ta nástupovka právě, když jako... Suplex, šmejde. Tak. Mezi tím, ukládat do ringu a bude to. Ještě mám na sobě svoje tílko, což je skvělý.
This is wonderful. Sometimes you have to take what's yours. He's doing that right now. Oh, to bylo nějaký rychlý. Co pak se děje? Jo, to bylo plánovaný. You can see how give relationships change. Negotiation face, jasně. OK. Please join me in welcoming my guest tonight. Není to milý, další rozhovor s Renny Young. Let's talk about Tyler Breeze. He ambushed you during your own match tonight. What did that mean to you? He really resorted to attacking me like that? He couldn't face me in the ring one-on-one in a match? I guess that makes sense. He knows he's got nothing on me. He knows I would win a match between me and him. So he took the easy way out. That's fine. He'll get his soon enough. To bylo asi všechno, že jo? Thanks for the time. Back to you. Já tobě taky děkuju. A jak vidět, tak jdeme až teď na další zápas. Ale lekl jsem se... Já jsem se i zprvu i lekl, že tam je ta nástupovka, že bych to musel zase stříhat a takhle, ale uvidíme během té až to budu prostě to upravovat, tak jako se na to mrknu, jestli tam bude nějaká hudba, no. Jo, ránky zase, hej. Aha. Jsem furt na osmím, takže? Asi jo, no. OK, tak jdeme na další týden. Ale pěkně jsem osundal. Pop 202. Vypadá to, že teď ho asi napadnu já, nebo já nevím. You can now select another superstar's match and run in his match to ambush him. You will be able to select any match, but for now let's just... Jo, pak budu snu a budu moct jakoby vlíct do jiných zápasů a provokovat tam. Tak to jo. Coming, jo. On si obličí meč, jasně. Target, jasně. Náš cíl, Tyler Breeze. Stage up. Ano. Confit. Doufám, že mu budu moct dát finisher. Těš se. Teď si to já užiju. Vypadá to, že tato funkce se mi bude asi nejvíc líbit. V tom My Career módu. Jak, ale vůbec jsem nečekal, že bych měl zrovna s ním feud. To jako vůbec. A je to tady, možná. Tak pojď. German suplex, šmejde. Dobrou noc. Ono to vypadá, že tahle scénka bude pro něšek asi poslední, co v tomhle tom let's play uvidíme, takže jsem zvědav. And he goes right after him.
it's Tyler Breeze with the reversal. Sakra, no. Teď jsem si pěkně naběhl. Jo, kámo, nemáš si devolovat. Hehe. Nějaká scénka bude? Nebo prostě něco? Face, bla bla bla. Relationship change. Vypadá to, že jsem teď víc za dobře s Jackem Swaggerem a Rusevem. OK, ale jinak ostatní mě hejtují, jak je vidět. No, je jejich problém. Zase rozhovor? Let's talk about Tyler Breeze. What was the intention of you going face to face with him tonight? I did not get this far to wait on the sidelines. I'm letting it be known that I am here, and I am going to make an impact on the WWE. It starts with him. I want that match with him, and I want it next week. No questions asked, just make it happen. There you have it. Back to you guys. Tak to bylo fakt zase rychlý. Tak, vypadá to, že tohle bude pro dnešek asi tak všechno. To byl jeden zápas a dva segmenty, ne? Nebo jakoby... Nebo dva zápasy to byly? Jo, asi jo. Dva zápasy a dva ty záběry prostě. Jak on napadl mě a já napadl jeho. Takže ještě to přeskočíme a bude to. Máme trofej, super. Takže, něco zajímavého? Oh. Takže pokud budeme napadat některé superstars, tak nás budou nesnášet, ale pokud během zápasu budeme podporovat další jakoby superstars, takže nás budou mít pak jakoby rádi. No. Display to icon next to superstar. You can gain attack partner. Sporty game. Co teď mám jak udělat? No a co jako teď? No, co? Select. Jsem dal select. Jo, pěkný. Aj, to jsem nechtěl. Já pak nevím. You have now finished the tutorial for my career mode. Once you grant over, you will be free. On whatever you want. Jo, a po tomhle feudu budeme moct pak dělat, co se nám zlíbí. Na skinkliv budeme chtít mít feud. A následně pak po nějakém tom úspěchu v NXT budeme moct do hlavního rosteru. Jo, super. Skvělý, cool. A co teď? No. Ještě se podívám na ranking. Jo, na 8. místo. Tak, Hall of Fame. OK. Welcome to Hall of Fame screen. From here you can... Jo, no, abyste se pak dostali do Hall of Fame, musíte splnit tyhle ty úkoly. Hlavní úkol. Držet
Jakýkoliv titul po dobu 365 dnů, další hlavní. Jo, pak získat jakýkoliv titul. Ten time title holder, OK. Musíme mít 10x titul. Vyhrajte jakýkoliv zápas na vrstvány, jo, jasně. Lose every, jasně. Prohrát nějaký zápasy. Být 3x viděl Summerho Rumble. Main event 3x na vrstvány. Main event SummerSlam 3x. Být 3x nebyl šampion. 5x interkontinentální, 3x tag team. A porazit Alumin. Jo, to jsou ti, co jsou zatím mimo WWE, ale můžu se kdykoliv vrátit, což je The Rock, Sting, Brock Lesnar nebo Triple H, OK. Takže v tom máme jasno a můžeme to pro dnešek už konečně zabalit. Tak a příště se podíváme na zápas. Já versus Sin Cara. No, jsem zvědav, jestli ho taky porazím, no, i když ještě nejsem moc silný. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, hodně dobře by jí sdílejte, šerujte, pokud jsem ještě nedal odběr, subscribe, tak vám prohádejte, protože to mi motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, určitě byly by častější. Pro více informací a zároveň, abyste mě přehledli o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa, jo, a uprostřed nahoře najdete odkaz na playlist hry WWE 2K16, abyste se podívali na moje starší díly tohle Let's Play. Tak, to už bude úplně všechno a u dalších Let's Play. Čau!